Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího arku s Vendou. Čus. A minule se nám bohužel nepovedlo vlastně získat ty vodní příčerky. Ano. A kvůli tomu našemu velkému dinosauru nepříteli opět jel se na tom stejném místě, takže pohoda. My jsme teďka vlastně za kamerou jsme trošku těžili, nebo spíše jsme zabíjeli zvířata, aby jsme měli opět kůži. A Vendo, tobě jsem ji vyhodila. Jo, já už jsem si ji sebral, protože my si chceme teda udělat teda konečně. Za prvé, udělali bychom si teda. Chtěli bychom si ochočit teda ty vodní příšerky, jak říká Maki. A za druhý, chceme si i v dnešním díle ochočit i ty triceratopse, pokud se nám to podaří, protože my jsme na to právě získávali. Právě strašně jakoby, moc kůže, právě ale jako tu fakt kůži, jako brutálně kůže. Na jedno to sedlo potřebujete 140 kůže, protože mi přijde strašně moc. Ale tak co si budem, triceratops je strašně velký, takže jako já se ani nedivím. Takže já to na začátek teda vykraftím. Okay. Obě dvě jsem teda nechal teďko vykraftit, takže chviličku a on to teda udělá. Jinak mezi tím Maki, víš jak teda máme dlouhé vlasy a takhle. No. Tak už jsem přišel na to, jak si teda můžeme potom je ostříhat. Já se nechci ostříhat. Maki, seš chlupatá hrozně. Nejsem. Seš. I v obličeji. Jako takhle. Můžeme si ostříhat vlasy, já si budu muset ostříhat vousy. Ale až budu mít 21. level. Ale v podstatě ono to není jenom o tom, že si je ostříháš. Ty si můžeš udělat svůj účes, chápeme se. No jasný, mně se to celkem líbí to. Ká rokerka, teda mít tmavý vlasy, tak jsem rokerka. No takže to bude celkem zajímavý. Já si určitě budu chtít dělat nějaký účes taky. A hlavně ty vousy si dát do hajzlu, protože mi to fakt přijde jako nosní jak bezďák si připadám, to je šílený. Dobrý, hele, máme teda ty dva postroje, tak já to tam teda hodím do bedny nějaký, ať jakoby to nemáme prostě v inventáři, přece jenom o to není tak extra těžký, ale dám to prostě do inventáře. Dobře. A já si ještě udělám radši teda nějaký brnění teda na ruce, když už máme nějakou teda tu kůži, nechceš taky něco udělat? No dobrý, mně se celkem líbí, jak mám odhalené ruce. Odhalené ručičky. Koukej, co mám já. Jak jsem takovýhle dobrodruh. Spíš homeless. A dobře. Takže jdem si teda ochočit ty naše rybí přátelé. Dobře, a teda musím mačkat Ečko, jo. Máš maso? Syrový nebo udělený? Já mám takový blbej dojem, že to bude syrový potřeba. Já počkej, tak to jsem teďka všechno dala do toho ohně. No já jsem teďko jaký sebral, tak já ti to dám. Já jsem to teďko sebral, dám ti polovinu třeba, jo. Ať máš, hele, rozdělit na půl, tak a odhodit, tak tady to máš. Dík. Já si myslím, že oni by měli mít radši samozřejmě to syrový, a mám to mít v ruce, jo? Nebo vedle? Hele, nemusíš mít nic. Jenom v inventáři to mít. Stačí to mít v inventáři, tamhle máme prvního, tak já tohoto skválně zkusím, ale už jde ke mně, nejde ke mně, jdeš ke mně, pojď sem, kámo. Pojď ke mně. Tady ne. To je zmetek. A já jsem nevzal ten postroj. Dobře. Takže já jdu rychle ještě pro něj. Zkus teda k němu dojít. A furt neustále bys měla dávat Ečko. Hlavně pozor, ať ti neuteče. Protože to se taky stát může, jo. Dobře, tak já si jdu nadechnout. Jo, furt neustále musíš být u něj. Taky ale pozor na tu staminu, jo. Ono taky, on se ti může vysílit. Ta tvoje postava. Jo. Já se zkusím dostat tady na druhý břeh. Já furt k němu teda pluju. Jo, já se zkusím dostat na druhý břeh. A on jde ode mě. Nemá tě rád. Cože? No. Počkej, ono tam něco psalo do... co? Vložit jídlo k ochočení do posledního slotu pro krmení. Jo, do posledního slotu si to máš vložit, takže vem si to maso a dej si to do posledního slotu jakoby zprava. Už to mám. No a schválně jde to. Ochočení 18,4%. O, paráda. Co jsem teďko tady slyšel? Počkej, dokud nebude zase hladový. Jo, a my teďko musíme teda počkat, až tam vidíš, máš efektivitu ochočování 99,1%. Já mám 4, 99,4. Jo, tak já jen doufám, že on... jako nezdrhne, jo, teďko jak tady ho máš. No ono to vadit nebude, protože já musím počkat, dokud nebude mít hlad a nevím, kdy bude mít hlad. Chápeme se? No, to je ten největší problém. Tak když tak běž si najít někoho svýho, jako. Pša. Cože? Ne, jako, ale je to pravda, jako já musím si najít nějakého svýho, jenže problém je teda to, aby... Na druhý vzadu, na druhý straně, jako za mnou, Bendo. Jseš hluchý, za mnou, říkám. Za tebou je ostrov, Maki. No, já myslím, jako za mnou vpravo. Jakože dál do té vody. Myslíš, že tady budou? Ale tady není, jaká ta manta. Já jsem ho tam viděla. Nebo plul tam aspoň. Já ho měl tady vlevo teda. Ok. Co tak vím, že jako teď tady byl. Tak počkej, já tady zkusím teda někde najít. No, nepluje tady teda nikde. Jo, tamhle je vzadu úplně. Já ho viděla teďka z dálky. Úplně vzadu? Už mám 55,2%. O, paráda. Aspoň někdo bude mít toho takhle, toho plujícího dinosaura. Máš už hlad, sakra. Měj už hlad. Nemá co. A mám samce. Vlastně minule, tak tady byli že samý samci, takže myslím, že Venda bude mít taky samce. Ha, už ho mám tady. Pojď ke mně. Ještě má strašně zvláštní zuby. A teďka jsem mu jako překřížila pusa jako fuj. Do X-ka. Už tak jo. Jo, to byla spíš blbá jako animace. Pojď sem. Ne, kam jako pluješ? Mumiečko taky odplouvá. Pojď ke mně. Dobrý, on se jenom posunul, ale dobrý. Tak, hele, první jsem mu dal syrové maso. Už mám 92%. Ty máš takový štěstí, on furt pluje ode mě. Pojď sem. Stejnak nemá hlad, Bendo. Já už jsem tady jednomu dal Ečko. A mám tady pod sebou rybu. Latimerie je podivná. Co? Jo, Latimerie je podivná. Zajímavý jméno. Že jo, je už hlad. Po jmenu svýho ptáka. Ne, co? Svoji rybu, jak se bude jmenovat. Hele. Napiš tam plující Venda. Ježíšmarja, furt Václava. Hele. Hele, on mi odplul úplně do hajzlu. To bude. No, co tam dáš? Já vůbec nevím. Jak nevíš? Teďka jediný, co mě napadá, tak je slanina, jo, nevím proč, ale... vidíte aspoň lidi, na co Maki myslí. Se musím rychle najíst, mám málo hápek. No, hápek. Bude trpaslík. Trpaslík? Jo, trpaslík. Prosím tě, jak tě tohleto napadlo? Koukám tady na svůj hrníček. Ty seš blbá. Hele, už mám 44%. Tak jo, mám ho. Ještě kousek, pojď. Koukám na svůj hrníček, boha. No co? A pluje za tebou? Nebo jak měl by za mnou plavat, tak to jdem zkusit. 66%. Já ti dám potom rychle teda to, abys na něm teda mohla jezdit, jo? Hele, nepluje za mnou. Jo, už pluje za mnou. Nebo pluje vedle, ale chápeme se. Dělej, ještě 88%, ještě poslední maso. Dělej, trpaslíku, pojď sem. Trpaslíku. Jo, pluje za mnou. To je Maki trpaslík, jo? No jasně, oha, ty máš černýho. A máš taky samce? Jo. Tady jsou samý samci, tyjo. Dělej, 88% potřebu poslední. Pojď, dej trpaslík, bože. Pojď, ale. A ty jsi to dal do čestky teda, a do jaký? Ne, já to mám u sebe už. Ježišmarja. Když jsem to říkal, Maki, no. No jo. Když zase někdo neposlouchá. Tak pojď, ale. Je, tady je Latimerie, podív... Jo, tady zase fialová a veliká Latimerie. Mám ho! O, super. Tak, a dám já, jaký dám jméno? No... Nevím. Cimpr, campr, rumpr, cimpr, campr. Ne, já nebudu dávat trpaslíka. A rumpr, cimpr, campr není trpaslík. Dobrý, já už mám jméno. Počkej, ukáž. Mokrá Maki, jsi blbej. Nejoriginálnější jméno lidi. No, strašně, ty jo. Akár problém je teda to, že on za mnou nepluje. Jak ty jsi to nastavovala? No. Jo, nebo ne? Počkej, co? No, aby ne, to tam bylo. Jo. To už tam máš nastavený. Já mám na něm sedlo. A už jedu. Já ho chci taky. Nebo ráda bych ho chtěla. Hele! Lidi, já ho zabiju. Chceš něco, abych po tobě hodila? Já ti to vyhodím, počkej. Ježíš, to je hnusný sedlo. Že jo? Jo. Počkej, odhodit, tady ho máš. A zkažený maso nechci. Ale vem si ho. To ti bude chutnat, věř mi. No, ne, díky. No lidi, a tím pádem můžeme jet, jakoby se projet teda, ne? No, asi. Ale lepší je teda používat tady to z první osoby. Z první? No jasný. Tak si to dej z první osoby. No dobře, no. A tam je žralok! To teda. Ale počkej, já jdu dolů. Bacha, aby tam nebyli žraloci. No spíš tam tady nebyl nějaký obří příšery, spíš to by si spíš říkal. No já tamhle vidím žraloka, jo, něco do mě dá. Něco do mě dá. Ježišmarja, to je dementní terejnok. Tak můžeš útočit na něj, ne? Ale nevím, ale pluju fakt mega rychle. Ježišmarja, ty dva rejnoci jdou po mně. Dobrý. A jak si je tady, jako mám ukotvit, to zase jako mám dát chování? No asi jo. Zakázat spojence. Jako ale myslím si, že to tak jako bude, jako že fakt tady takhle necháš. Postoj útok na tvůj střík, zrušit následování. Maki, na pomoc! Kámo, kam šel trpaslík můj? Jo, aha, pozor, on zabíjí nás ty. Trpaslík do něj útočí. Já mu pomůžu. Mě se zrušilo. Zap to! Akorát kopí. Jo, je to mrtvý. Není, furt to tady plave. Já jedno mám, mrtvý. Jo, takhle. Tady jsou dvě, ještě tu jeden je, pozor. Jo, on ti ho zabil. Což, děláš si srandu? Ne. To jo, oni tady je víc mnohem. Proč ho tady mám zase já mrtvýho? Já ho mám taky už mrtvýho, takže v klidu. To nám dlouho nezbyli. No nechci být sprostej. Oni tady byli asi 4. Já nechci být sprostej, ale... No. To fakt není možný tohleto. No tak si z něho vem aspoň teda ten postroj. Otáhnout tělo. A ho vytáhnout napřed. Já nemůžu. Jak to chceš udělat? Ečko, a máš tam otáhnout tělo. Já ne, já tady mám inventář. Tak počkej, bacha. Počkej, tak já tam dám nejde to... Teď by to možná mohlo jít, jasně. Ježišmarja, tak tohle je fakt divný. Maki tahá mrtvoly. My si pochotíme hned zvíře a tam ho někdo zabije. Prostě... Co to jako je? No, ne asi jako. Bože. No tak jdeme teda zpracovat. A vzal jsi to sedlo? Jo. Parchanti, zrovna mám tak hezký osem měla, že jo? Nejhorší na tom to, že teďko půl roku zase budeme tady je sbírat, jo? No, ale aspoň někoho už mají zase sedlo, ber to zase takhle jako pozitivně. Díky bohu, Lata, aspoň. Bohužel no. Zmetci, to je šílený. A já potřebuju maso, nebo jídlo. Ach jo, lidi, no. Tak to se teda jako moc nepodařilo, no. Moc ne. Nevadí. No jinak, jak jsi říkala, že teda ty nový věci, no, jestli bychom teda mohli někdy jako dělat, tak od 20. levelu, už tam teda koukám, máme lepší pickaxe a lepší sekerku. Takže to budou spíš dělaný z těch kovů. Super. No, to se potom celkem bude jako hodit, no. Já to jsem nechtěla sebrat. Blb. Sem. Jo, to tež. A počkej, mám v inventáři nějaký filety. Syrové rybí maso. Vážně file? No jako, nemenuje se to jako filety, ale je to jako na způsob filet. Chápu. Je ti zima a už se ohřívám. Jo, já jsem se teďko udělal kalhoty. Ohřívám si zadek. Ohřej si zadek. Kdybych to, i kdyby šly ty plameny z ní prdele, no. Ježišmarja. Ale fakt? Vidíte, co tu Makinu fakt jako nenapadne. Je. No, stává se. Bože. No bohužel ty rejnoci nám toho zabili, no. Chci páci. No, co teď, Maki? Mám hlad. No a dál? Zapálit to, hned jsem to uhasila. Já nevím, no. Já si myslím, že bychom měli si udělat jednoduše to, že bychom buď teda si udělali teda toho triceratopse, ale já bych to spíš fakt nechal asi až na příště. Jo, tak ono to je takový hned, když uděláš všechno na začátku, tak pak už nemáš co ochočovat. Asi tak, no, pak i tady těch dinosaurů je teda jako hodně, jo? A jako jo, ale tak asi Tribitku by si zdala. Jo. Tedy lobit asi třeba ochočovat jako nebudeš, protože tamhle je. Jako ne, no. Tamhle vidíte ho? Tady chodí. Ale jakoby toho triceratopse teda si ochočíme asi až příště. A... Dobrá. Jako dneska už to nemá moc jako cenu jako asi prodlužovat, co si myslíš? No já si myslím, že taky ne. Dneska bude prostě kratší díl, ale chápejte, že jsme chtěli ochočit si je, ochočili jsme je, ale moc to dlouho nevydrželo. No. Bohužel no. Ale pokud někdo ví, jak se to těch sviňáků zbavit, tak by to bylo super. Já si myslím, že on se moc z nich zbavit nedá, protože oni se spavnujou furt. To asi ne, no, ale fakt byl hezký. A ty se dají ochočit nebo ne? Ne, podle mě ne, tyhle ty manty ne, podle mě. Takovýhle svině, nemůžete si je ochočit. A najednou tady žádný nejsou ty manty, jo? Najednou, prostě když to... Tak teď to je zákon schválnosti. No. To teda. OK lidi, tak tady to teda ukončím. Je tam, ten je taky hezký. Hele, zabít trilobita. Já nemám ten kopí, tak mě to, tak to nezabiju. No to je jedno. Uvidíme se dalšího videjka u Vendy. A absolutně nevím, co tam budeme dělat. No uvidíme. No to teď se na to pse, ne? No dobře. Dobrá. Celou dobu to tady říkám. Mějte si krásně a čus. Čus.